6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Nevím, jestli jim k tomu nepustíme nějakou... Jo, vlastně už nemůžeme pustit muziku, když tady nemáme bedny. Ale tak jako, kdybyste jim chtěl někdo zpívat, tak by třeba si jim chutnalo víc. Ale každopádně stopky nám běží. Máme tady odvážlivce, kteří chcou být knedlíkovým králem slunečného města. Čas nám běží. A jenom tady mám takovou malou statistiku z loňského roku, kdy samozřejmě tady na Meruňkobraní byly velkým tahákem meruňkové knedlíky, jak taky jinak. V loňském roce bylo prodáno celkem 3100 ovocných knedlíků, z toho 2600 meruňkových a 500 borůvkových. To všechno bylo z produkce lokální firmy Svoboda, výroba domácích knedlíků Blučina. Protože to je tady tradice, ty knedlíky tady nesmí chybět, všude se tady prodávají, potom vám všem lezou až ušima, nicméně Meruňkobraní je jenom o tom. Můžete, pokud ještě si je nekoupili, tak je jeden stánek u informačního centra. Letos do prodeje dali nějakých 8 tisíc těch knedlíků. Byly dva druhy, kynuté a tvarohové. Jenom abyste věděli, tady mají jenom ty kynuté, což možná některé odradilo, protože si řekli, že to asi bude celkem dost náročné sníst 10 těchto obrovských kynutých knedlíků. Přiznám se, že já bych snědla tak jeden, nevím, jak se cítí ostatní, nebo jak by to zvládli, ale opravdu to nejsou žádné malé knedlíčky, jak si pamatuju, když dělala moje babička. Jo, jo, jestli tady máte příznivce, tak doufám, že vás budu podporovat, protože to je potřeba. No hurá, skvělý. Chtělo by to trošku jako atmosféru k tomu, aby jsme je uspíšili. Tady vidím zatím, že funguje hodně voda na to zapíjení. Každý jedlík má za sebou krásnou hostesku, která mu samozřejmě ty knedlíky... Tady vidím, že nějaká zvláštní technika, nebo já to vidím jenom ze zadu, je to takový zvláštní pohyb, jako když se na to koukám. Ale já myslím, že každý to má úplně nějak jinak. Teď nevím, kolik tak jako mají snězeno už. Má někdo všechny 4 už? Ne, vypadá to, že asi ne. Já na to totiž tady z vršku úplně nevidím. Jenom vám řeknu, jak jsme na tom s časem. Zatím nám uběhly 2,5 minuty, takže já jsem tak spočítala, že na těch 15 minut je to zhruba minutka 20 na jeden knedlík. Takže teoreticky teďka by měli mít snězené asi 2. Ale je možné, že už někde je toho, jo, tady 3 dokonce. Jestli můžete, dámy, na mě ukazovat jako u těch svých jako pánů a dam, kolik už mají snězeno, abych tak jako viděla, protože já tam na ně nevidím. Jinak vidím, že voda teda zatím funguje, že to asi pomáhá celkem. Jenom si řekneme ještě jednou ty soutěžící, které tady máme. Karel Chotovinský z Rajhradu, ten má číslo 1. No jo, vidím, že tady má svoje příznivce. Pak tady máme s trojkou Jirku Kováře z Přísnotic. Teď by to možná šlo o těch vesnic, abyste je všichni podporovali. Pak tady máme se čtyřkou Stelu Janíkovou z Ranovic. Jediná odvážlivá dáma, která se do toho dala. Ze stejné vesnice z Ranovici Lukáš Soukup. Tak Lukáš taky asi za to pěkně vzal. No a poslední, asi bych řekla, asi náš možná nejmladší účastník je Radim Dvořáček z Ostravy. Takže ten má metodu trošku jinou, ten si... Už má... Jak už má 9? 9 knedlíků má v sobě a 10 je celkem. To snad ne. To jako skončíme za 3 minuty, jo? To nevím, jestli byl tady nějaký rekord jako takovej. On fakt je poslední. Jo, takhle. Ježišmarja, jak je to možný? Vždyť on je z nich takový jako, jako největší střízlik. Takže teď jsem to vlastně pochopila. Takže oni vlastně musí těch 15 minut pořád jíst a vítězí ten, kdo jich sní nejvíc. Jo, takhle, já myslela, že musí sníst akorát těch 10, tak kdo to sní první, tak vyhraje. No tak to všem je to jasný. Jejda, mankote, mladý muži, jako já mám trošku u vás strach, jako, ale já si myslím, že on je možná zvyklý, jako, že to trénoval nějakou dobu, nevím, jak velkou inspirací mu je ten dárkový koš s těma řeznickýma specialitama,
zřezni svý flyshinger, protože to bude trošku potom, jo, on tam má taky stopky, aby viděl, no páne bože, on je celkem vybavený. Tak já myslím, že to je paráda. Já myslím, že teď jsme všechny představili, i jsme řekli, jak to bylo vlastně v loni. Já jenom ještě bych chtěla dodat, že pokud byste chtěli čerstvé merunky, když nevím vlastně, jestli v informačním centru ještě tady mají, vedle informačního centra by měly být čerstvě utržené merunky z gálových sadů ve Velkých Pavlovicích a prodej meruněk je taky před městským úřadem. A všechny merunky jsou ze sadu a okolí nejsou. Tady na mě někdo volá, nejsou, tak už nejsou. Tak je vidět, že jste asi se o to podělili celkem rychle. Tak není divu, ten program vlastně tady začínal 10 hodin. Nevím, jak kteří z vás byli v komunitním centru, protože my jsme tam měli dneska 3 kuchaře. Bylo to naprosto úžasné, protože všichni kuchaři vařili menu, které bylo doplněno o meruňky, jak taky jinak. Jako první byl 10 hodin Oskar Klanert, pak byl 12 Honza Rimpler a na závěr jsme měli takového mladěcha 24-letého Vojtu Petrželu, který je vlastně neuvěřitelný a šikovný kuchař. Byl několikrát na mistrovství republiky, kde byl první, na mistrovství Evropy, kde byl první a dokonce jednonásobný mistr světa. Takže ten tam vařil opravdu skvělé specialitky a vy jste si je mohli potom i ochutnat. Takže ta inspirace tam byla naprosto neuvěřitelná. Jenom abyste věděli čas, 6 minut a 11 vteřin, kdyby jedli 6 hodin, to by asi nedopadlo dobře. Tak jak jste na tom? Kolik tady máme, Leni, kolik tady máme u toho u čísla 6 snězených knedlíků? 15 knedlíků, ne. 15 těchto obřích knedlíků, to je prostě neuvěřitelný. A tady u těch ostatních, jak jsme na tom dáme, kolik tady tak mají? Tady mají 6 u obou, 4 a slečna 3. Já teda jako fakt si nedovedu představit takovou jedlici, která by snědla jako víc, jak třeba 5, jo, ale... My jsme samozřejmě rádi, že se účastníte a že jste do toho šli, protože ta soutěž je vždycky v Židlochovicích naprosto neuvěřitelná. A hlavně je skvělé, že ta tradice tady pořád je a že byť je to teprve 7. ročník, tak má obrovskou návštěvnost a vy všichni, kteří vidíte nejenom v Židlochovicích, ale taky v okolí, tak si to velice pochvalujete, považujete. Musím vyzdvihnout naprosto úžasnou organizaci ze stran týmu Lenky Betášové, Mileny Moudré, protože myslím si, že to je opravdu bomba, jak to mají připravené vždycky. Jinak dneska vás čeká ještě o 7:30 kapela Ukulele Orchestra jako Brno, což je taky naprostá bomba. A The People, kteří tady hráli, tak jsou vždycky ozdobou jakékoliv akce. Takže tady máme kolik? Leni, už je to více jak 15? Jo, určitě je to více jak 15. 17. To chce potlesk, přátelé. Jako chce to trošku povzbuzovat, protože oni za chvilku... Jo, už jsou více méně za polovinou, protože máme... Začala nám 8. minuta, tak jenom abyste věděli, že zhruba 7 minutek je ještě před váma. Tak uvidíme, kolik se toho do vás vleze. Ale řekla bych, že nebudete jíst tak třeba, nevím, 2 dny, minimálně 3. Protože kynuté knedlíky jako udělají svoje, ještě s těma meruňkama. Ono to celkem prohání, proto teda doufám, že tady těch toalet je celkem hodně, že to tak nějak zvládnete. Jinak kromě toho, že jsme měli v tom komunitním centru tyto úžasné 3 kochaře, tak tam byly taky výborní vinaři, ještě stále jsou samozřejmě. A když jsme tady ve 13 hodin s panem starostou oceňovali a vyhodnocovali nejlepší meruňkovici a také víno, tak právě ti vinaři jsou přímo nahoře na tom náměstíčku v komunitním centru, kam můžete eventuálně v tom mezidobí, než začne hrát kapela Ukulele Orchestra jako Brno, tak tam můžete zajít a ochutnat, protože opravdu ta vína jsou naprosto excelentní. Je mezi nimi i také vinař roku z Velkých Němčic, Prokvín z roku 2013, 2 vinaři ze Žavčic, pak taky jeden z Bločiny, takže určitě stojí za to se tam zajít podívat. Pak v Malé galerii informačního centra, nevím jestli ještě do kolika vlastně to je, celý den by to mělo být, do 5, tak to už asi nestihnete, to je za 3 minuty, tak tam byla krásná výstava lilií. A pak jsme tam měli kůže, který taky tam měl meruňkovou poradnu. To je jenom pro ty, kteří přišli později a nevěděli nebo neví, co se tady vlastně všechno dělo. I tam byly různé aktivity pro děti, malování na obličej. Mezi vámi tady jsem viděla spoustu prcků, kteří chodili, vidím tady zrovna před sebou a měli namalovaný krásně obličej. Tak čísla, vlastně mi čísla, jak jsme na tom? Tady od začátku. 5, 6,
víc. 8. 8 taky. 4. 5. Tady se radši už ani neptám. Není stíháš to doplňovat? Já nevím, abyste jako měli, i když, já nevím, kolik tady máte krabic, tak to asi vyjde, jo, nevím. Teď nevím, máte to spočítáno, měli jste tady nějaký rekord? 300 knedlíků do soutěže, ale mě spíš zajímá vlastně, když tady každý rok byla ta soutěž v tom pojídání. Měl tady někdo rekord za těch 15 minut? Pan Hamerský, to je vlastně takový ten klasický pojídač knedlíku, který bývá i ve Vizovicích a tak různě se účastní těch soutěží. Cože? Za 15 minut 40 knedlíků? Jo, ale to prý byly menší, takže to byly asi poloviční, to byly takové jako kdyby malinko bramborové a nebyly kynuté, takže uf, ale stejně jako. Ale vím, že pan Hamerský je tradiční pojídač různých jídel, nejenom knedlíků, všude možně, zúčastňuje se různých soutěží, takže tohle to byla jedna z nich. Divím se vůbec, že tady není, jestli už s tím přestal. Možná už nemůže tolik jíst a má nějakou dietu, protože co on toho spořádal, to bylo neuvěřitelné. Takže tady asi to bude nějakých pořád 8, 4, 5, tady by to bylo aspoň taková 20, ne? Jo, určitě 20 knedlíků. Mhm. Ale to je zvláštní jako systém, jak na to koukám. Já vůbec, že když se snažili naše babičky husám dávat do krku to jídlo, tak na to měli speciální metodu, ale tady vlastně není možná pomoc někoho jiného, tady si musí pomoct sami. Akorát já tady na našeho soutěžícího s číslem 6 nevidím na Radima Dvořáčka. On to něčím maže a jí nebo jenom pije? Jenom pije, jo. Takže žádný omastek, žádný cukr, jenom suchý knedlíky. Suchý knedlíky a jí rukama. Jo, já jenom, že někdo způsobně to tady žvoula a má jako v ruce příbor. Někdo to už neřeší a jí to jenom rukama. Uh-huh. Zatím všichni můžete, vypadá to, že jo. Slečna skončila, ale každopádně mi moc děkujeme, protože slečna byla strašně odvážná. Stella Janíková z Hranovic, velký potles, děkujeme moc. A nám zbývají poslední 2 3/4 minuty, takže já myslím, že... Jak to tam vidíte ze předu, koulí oči? Trošku? Jak to je? To by mě zajímalo. Za chvilku jim vypadnou oči z důlku z toho jídla. Já to vidím jenom ze zadu, že někteří jsou trošku jaký červení, jenom se jim hýbou uši, ale jinak jako vlastně se nic neděje. No tak uvidíme. Dám, jak jsme na tom teďka na čísle 9? 9, jo jo, 9. 12.44 je aktuální čas, takže 2 1/4 minutky. Se musím potom zeptat, kolik má tady Radim sledujících, kteří ho teďka sledují, jestli za to dostane nějaké ocenění, že jako se rozhodli, že přihlásila a zvládla to takhle luxusně, protože nepředpokládám, že pokud se něco zásadního nestane za ty 1,5 minuty nebo 1 3/4, tak asi možná už tady pomalu budeme mít vítěze, protože ten počet knedlíků se už nikdo nestihne překonat. To by je tam museli spolikat, což samozřejmě technicky v žádném případě není možné. Já doufám, že jste se tady dneska pobavili všichni a užili jste si krásný den v Dlochovicích. Bylo úžasné počasí, ani horko, ani zima, jenom takový větříček. Takže všechno si myslím po stránkách, které k tomu byly potřeba, klaply, takže i organizátoři myslím si, že můžou být naprosto spokojení. Máme 1,5 minuty do konce. Tady nám to už mizí. Chcelo by to trošku povzbudit, přátelé, pomožte jim potleskem, protože opravdu už tady zbývá jenom několik málo okamžiků a vteřin, než budeme znát vítěze a konkrétně knedlíkového krále slunečného města. Myslím, že sen se na merunky nepodívá hodně dlouho, i když těžko říct, třeba pak je na to zvyklej. Ale s jeho konzistenci bych teda v žádném případě neřekla, že on bude vítěz. To jako, to bych si netypla ani omylem. Ale i tak, jako všichni jste úžasní, že jste do toho šli. Já si pamatuju, když jsem to byla naposledy, tak jsme jich měli minimálně aspoň takových 10, protože to je vlastně ten minimální počet. Dokonce, kdyby vás bylo víc jak 10, tak by se muselo losovat, kdo se do té soutěže dostane. Ale tentokrát to nebylo zapotřebí, ale zase o to bude kvalitnější, že jo? Takže koukám na čas posledních 25 vteřin, potlesk pro ně, pro všechny, protože byli naprosto úžasní.
A zbývá nám poslední 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec! Já myslím, že známe knedlíkového krále slunečného města, kterým je Radim Dvořáček z Ostravy. Má to sem trošku nejdál, nicméně je ten, který ty knedlíky... A budete jim balit nějaký knedlíky sebou? Jako třeba, jakože jsme mohli podělit rodinu. Ne, já si samozřejmě dělám legraci, ale bylo tady 300 připravených knedlíků. A doufám, že i ostatní soutěžící si pochutnali. Já bych chtěla jmenovitě poděkovat Karlu Chotovinskému z Rajhradu, potlesk pro něj, Jiřímu Kovářovi z Přísnotic, Stele Janíkové z Vranovic, Lukáši Soukupovi z Vranovic a vítězi a králi slunečného města v pojídání meruntových knedlíků Radimu Dvořáčkovi. A to je náš vítěz. Koukám, že meruntky má až na bradě. Ale máme tam ubrousky, tak se klidně může otřít, než mu předáme.